Udělám tady to na začátku, tak mě tam doedituješ, jak přiletím jako Iron Man. Hele, bude si myslí prdele práce, ale OK. Tak 3, 2, 1, teď. Takže to lidi, já jsem Gríp a vítám vás u novýho videa. Dneska tady máme fotky z minulosti, budeme je zkrátka recreatit. Dávajte like, odběr, porzujte nejlepší merch, mějte se fajn a jdem na to. Krásný nájezd, Jerry, mimochodem, fakt pěkný. Eren Jäger. Já jsem vám ale neschválil jako teďkon catering. Slučíte to, babi, super. To je to úplně přesně stejný outfit. To je trošku jiný triko, no. Bomba, máma, to je za 15 minut, tak do té doby nafotíme divišku, jdem na to, pojď. Molekuly. To byl velký kočárek. Oni byl teda trošku jakoby v jiný barvě, ale tohle to by taky mělo fitnout. Dobře, pojdem. Kam jdeme? Do ložnice, ať z tebe můžu strhat všechno, kromě těch brýlí. Ty vole, Davide, ty vypadáš jako ten týpek z TikToku. Kdo tomu říká Farejka v kočárku, já tomu říkám démon na kolečkách. Jeme, Vivinko! Výstřih. Jo. Jo, prosím. Jo! Yes, to je ono. Teďka O. To je třeba super, podle mě. Nechtěla bys ty brýle normálně nosit? Bože. Já jsem vám říkal, žádný žrádlo při natáčení. Hele, budete mít postgastrální jenom demenci a neuděláte nic. No, tohle jsou lupinky, ale. To nejsou lupinky, to jsou křupínky. A dej mi kousek, taky já mohla. Já jsem ho vdechnul, nevypnul jsem ho zpátky. Ne, myslím, že ne. Tak mě ještě. Dobrou chuť. Tak jo, Davide, děkuji. No bacha, aby tě nespadlo na těch lupínků. Před chvílí si říkal, že jsou to křupinky zásadně, ty lupínko. Protože to tvoje jsou křupinky, to Davidovo jsou lupínky. Jaký je rozdíl mezi křupínkama a lupínkama? V tvaru, Jerry, v tvaru! A když jsou to kuličky? Tak jsou to kuličky. Když jsou to kuličky, tak jsou to Cheerios. A když to jsou čtverečky? Tak jsou to ty. To neznám. Jo, vole, čtverečky. Cinnamon. Máš ty nanuky, prosím tě? Mám nanuky, ty jsou v vrazáku. Jsou v vrazáku? Super, tak jo. Se jdu oblíknout. Tak upřímně, tyhle ty trenky byly actually dražší než ty trička. Takže upřímně, jestli to nebudou ty nejpohodlnější trenky na světě, tak fakt nevím. Jsou prostě jako to svině, ty trenky. Ale jako svině. Jsou docela pohodlný actually. Máme dokonce i přesně ten stejný nanuk. Žlutá jako proniká tak nějak až nahoru. Takže já to musím celou tu část volízat, protože to tam není. Já jsem nebyla dobrá holka. Já jsem ale pobyl už jenom to, když mi jako doktorka dávala vždycky tu dřevěnou špatličku na jazyk, tak ono začalo jenom. Pak jako okamžitě můj dávivý reflex a to fakt špatně. Ještě co bylo horší než dřevěný špachtle? Kovový špachtle, kámo. V pohodě. Cože? Kovová špachtle byla mnohem víc v pohodě, protože nechutnala po dřevě, že jo? A hlavně ti jakoby nevysušovala a nezadrhávala se o tolik o ten jazyk. Kámo, až vám to strkali, ty. Jsi nikdy nebyla na urologii? Je vlastně ne. A taky máme svoje doktory, My chlapi, tak jdem. Já jsem narazil na problém. Ten nanuk je teď proti mě strašně malej. Víš o tom, že to nemáš sníst celý ten nanuk. Ale on je tak dobrý, úplně mi to připomíná dětství. Ale a máš ještě jeden nějaký? Víš, co jsi říkal? Čím budeš, když ti bylo 5? Já jsem chtěl být plastickým chirurgem. A chtěl jsi zvětšovat prsa u ženské. Zvětšovat, zachraňovat. Můžem? Pojďte, jdem na to, ať to máme skrpku, rychle. Davide, jak běž mezi nohy normálně, přední, mamku běž. Ještě, úplně ještě. Ne, nemáš velkou prdel, mami. Podám, drtí se mi varle. Dám tam břicho. Na to jste se vešli oba? Na to se vejdem furt oba. Budu plakat. Už pláču. Podívej se na tvou kuříčka. Malinkatej, chlupatej teďkon. Pojď, uvolni se.
Ebori tam čumí. Ale to je úplně přesně jaká na té fotce, úplně přesně. A teď přátelé, přijdeme na to úplně nejkreativnější fotku, která je Jerryho. Krásnou černobílou fotografii. Ahoj. Já si myslím, že na originále se tváříš trošku víc jako vážně, podle mě. No, dobře, já se budu tvářit naprosto vážně. Trošku víc vážně, jako fakt jde o živost. A to už je podle mě jako potrat tohle. Martine, seženeme někoho jako pro video, víš, kdo by mě donosil ještě. Když jak se pronajímá děloha, tak myslíš, že to bude i pro tebe ve 20? Do 21 třeba. Hele, já úplně si nejsem jistý, jestli tohle by si jako někdo do sebe ještě narval. Části určitě, ale celý to si nejsem jistý. Já bych pak byl znovu zrozen. Já teda nechci, abych byl mojí Je super, to je bomba. Co jsme našli? Představte si prostě, že byste... Tu mikinu máme? Představte si třeba, že byste jako byli prostě v 6 letech ještě v děloze a mamka by na vás křičela, ať se to tam uklidíte. No jo. Fuj. Davide, ty se do toho vyjdeš? Jak si můžete všimnout, já jsem měl tendence tvořit svůj vlastní merch již ve velmi raném věku. Sám už jsem jako maloval různými barvičkami svoje vlastní trička, jo, tady motiv rybiček, naprosto nechápu, co to má co dělat. Pašička. Proč zrovna rybičky? Já mám proč zrovna želva. Martine. Ha. Nice. Původně se tahle fotka tvořila na koberci, který se nacházel nahoře, ale už se tam nenachází a teď se nachází srolovaný v garáži. Super, je tady zamčeno. Mami! Půl roku se válel uvnitř a já ho tam pečlivě schraňoval jenom kvůli téhle fotce. Vzhledem k tomu, že se nám už ten koberec nechce tahat nahoru, tak tu fotku, která byla původně focena uvnitř, nafotíme venku. Proč vždycky, když začneme fotit, tak začíná poprchám. A máme 10% baterky. No, to stíčeme. Kámo, já našel baze raketáka. Tak to je ranec. Kámo, ten koberec už strašně smrdí. Ale strašně. David. Ne, David. Ty vole, to je super! No a to bude do tohle videa vše, já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Pokud se vám líbilo, mrskejte palce nahoru odběry a do komentářů mi napište, která fotka se vám líbila úplně nejvíc. Sledujte nás určitě všechny na Instagramu a když už je řeč o tom Instagramu, udělejte screenshot z té části videa, která se vám líbila úplně nejvíc, hoďte si ji na moje story, označte mě, budu vás repostovat a porzujte ten nejlepší merch a ukažte všem, že jste součástí té nejlepší rodiny na tomto marafakin internetu. Odkaz budete mít v popisku videa. Já vám ještě jednou hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Zvažte členství na kanále. Celkem jsem to jako přepracoval, jsou tam teď velmi, velmi zajímavý výhody. Takže děkuju moc krát členům, mějte se fajn a zatím mňau, mňau, jo! Merti. Konečně jsem našel sám sebe. To jsou fakt jako skvělý bradavky, Boreši. One pack. Teď by se měl jenom jakoby, teď by se měl jako jenom zatnout a to tričko by se na tobě mělo roztrhnout. Polívku? Máš tady filet? Jo. Chain, diamond, toy, chain, nice, like, chain, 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 chain,